Už to máš opravený, Zbíšo? Ne. Nemáš? Ano. Hele, a pojď sem, co s tou Tatrovkou máš? Co s tím je? Bobo. Je to rozbitý? Jako kola nefungujou, nebo co tam je špatného? Nejde, jo? Aha. Jo? Ty jsi se na sebe podívat? To se nešahá, tak stoj. Stoj, já ti něco ukážu. Je to Zbíša? Jo. Tak řekni ahoj. Halo. Já jsem Zbíša. Bibi. Mám vás rád. Ča. Čau. Ča. Že nám něco zaspívá. Ča. Tak. Na bobo. Na bobo. No. Tak zatleskej si. A ještě můžu o pejskovi, pejsku náš. A. O jájince? Jo. Tak o jájince zaspívej. Pe. A se. Blede. Tete. Pepe. A. Halíbeli zpíváš? Jo. Nebo vstávej, jájinko. Ta. Vstávej, jájinko, hola. A. Jak pak se Já. vyspala. Vstávej, jájinko, hola. Už je bílý den. Tak. Co udělá jájinka? Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, tak si to vypínáme, jo? Ne, si Už se koukat se.